Tohle ten prank ten zlatý. No jdeme se na to podívat, co to tady máme. Hey bro, you there? Že kámo, seš tam? Do you have toilet paper? I'm out on Došel mi toaleťák, mohl bys mi prostě podat nějaký? Jak bys reagoval, kdybys byl ten týpek, co mu podal toaleťák? Thank you, bro. Oh. Čus, zdravím vás zpátky, další video je 5 hodin ráno 31 minut. Neptejte se, co tady dělám, ale řeknu si, že správný čas na to se vrhnu do dalšího videa podle vašeho výběru. A to je TikTok, ok? Nejsem zas tak starý a vídám prostě na storičkách na Instagramu od všech možných holek i kluků nějaký jako vtipný TikToky, který sdílí na Instagram na storička, takže jsem si říkal, že možná to není tak špatný, mohl bych s tomu ještě otevřít, ok, sice prostě ještě ani 20, nemusel by být tak senilní ještě. A zároveň do DMs na Instagramu mi neustále někdo posílá nějaký videa z TikToku, ať už nějaký vtipný, děsivý a tohle, že bych mohl natočit tamto tuto. Poslední dobou mi hlavně posíláte na TikTok, teda na TikTok, na Instagram, to, že na TikToku jsou nějaký content creatorři, který vypadá jako já a tancují tam bez trika a blbosti a jestli to náhodou nejsem já, mě to zaděsí, takže jsem si řekl, já se podívám, co byste chtěli vidět, no a nejčastěji si opakovali jako vtipný nebo zvláštní pranky, který zajdou až nějak daleko. Když jsem to naklikal do staromodního YouTube, co tady je na uploadovaného z TikToku. Snad to bude dobrý, snad vám bude líbit, už to nebudu prodlužovat. Polně sousedé, pokud se vám to bude líbit, abyste víc TikToku, můžete mrzknout like a do komentářů mi napište určitě, co je vlastně trend na TikToku, to mě hodně zajímá. Co je trendy na TikToku, na co se mám podívat, co byste rádi viděli jako reakci, snad to zvládnu, potřebuji trochu zpestření do života. Polně sousedé, já se nechám překvapit, když to znáte, můžete mě použít v komentářích. Let's go. Jsem připraven, co tady máme? OK. Začíná to zajímavě. Prank na policistu na začátku. Týpek měl jít ještě zpátky do práce a děti ho totálně sejmuli, vysvětlili mu, kdo je doma pánem. Ještě jednou. Toto je normální, to se jako dělá, když jste malý, tohle jsem si nikdy nedovolil, ale nechám se tím inspirovat. Co tu máme? 100 dolarů. Týpek dal 100 dolarovku do regálu. A řekl, že řekl za typkou, že našel 100 dolarů. A ona před ním řekla, že to je její, že jí to vypadlo z kapsy. On říká, že to tam dal před chvilkou a ona... What? Ok. Budu muset být trochu opatrný na nějaký fakey. Co myslíš, je to fake nebo ne? Co to je? Ok, to je pořádný song, ale nevím, jestli ho nebudete mít mutnutej. Tohle je content na TikToku. Ok, co je tohle? Tohle musím mutnout, pardon, Twitch, teda Twitch, YouTube. Ok, tohle je fake content. Spotnul jsem fake content, proč to dělají u bazénu? Přesně takovou to budete tam mohli strčit. Sorry, další, musíme to vyfiltrovat. Musíte mi poslat nějaký pořádný zdroje TikToku nebo nějaký kanály přímo, který mám jako rozklikávat. Tvůj první move musí udělat ten za tebou jako poslední. Tohle byl nějaký trend na TikToku, ukáž? Že typka první jednoduchý pohyb, rozumím. Druhý to opakuje. Ok, to je gentleman. Viděl jsem toho gentlemana. Omlouvám se všem mladším divákům. To je právě na jednu klasičku. Ok. Kdo by to čekal? Ok. To ty pranky jsou decent, ale už jsem jich viděl moc. Okay, říkám svojí italské babičce, že neumí vařit. No dobře, tak tohle už jsme viděli asi 10 různých klipů a všeho, ale tuto je jako přes čáru podle mě. To se nedělá. To je zašlo hodně daleko. Až moc daleko. Ukaž. Vždycky, to ani nemůžu překládat. Všem pod 15 nebo pod kolik, teda v kolika letech už řekl normálně děti mluví zprostě. Neměli by asi v žádném, ale poměrně tak třeba 15 už to je zlom, jako že to už to tam je lítá. Omlouvám se všem, co jsou pod 15, tady to nemůžu přeložit, ok. To je ještě v pohodě reakce od babičky. Ok, babička říká, aby i hned odešel z baráku. Ok, tohle ten prank podle obrázku, ten je zlatý. Tohle je zlato. To je jedna z těch věcí, co si vždycky říká, že bych chtěl zkusit, ale nikdy to výhodně neuděláš. No jdeme se na to podívat, co to tady máme. Hey bro, you there? Že kámo, seš tam? Do you have toilet paper? I'm out on Došel mi toaleťák, mohl bys mi prostě mě podat nějaký? Oh můj bože. Jak bys reagoval, kdybys byl ten týpek, co mu podal toaleťák? Thank you bro, oh. I appreciate it. Co to je? Sorry bro. Děláš si srandu, kámo? Že ty jsi mi dal hovno na ruku. Mě zajímalo, jestli ještě žije ten týpek, co dělal ten prank. Ha? Že už jsem na to přišla, mohl by ses přiznat, o čem to mluví. Že mi to řekni. Že co víš? Co ti mám říct? Chci to od tebe slyšet. Řekni mi, co jsi udělal špatně, chci to slyšet od tebe, mu říká ta holka. Ok, tohle je ostrý. Nevím, o čem mluvíš.
Prostě se mi přiznej. Už vím. Byla jsi v mým pokoji, otazník? O čem to mluvíš? Víš co? Že co je ve tvojím pokoji? Nic. Co je v tvým pokoji? Sehnal jsem ti dárek. Je to o čem mluvíš? Co? To byla nejdivnější konverzace, kterou jsem kdy viděl. Nečekaj, nemá na TikToku, že? Jestli to někdy dělat holky, nedělejte to, ok? Tuhle to je hnus. Týpek nic neudělal, možná něco udělal a ona neví absolutně o ničem, ale dělá, že něco ví. A typu je ona jako, že by jí něco mohlo říct. Víceméně to vypadá a on to tak cítí, že mu nevěří, takže holky, to není cesta, jak si zlepšit vztah. Kámo, TikTok je fakt zvláštní místo, potřebuji nějaký doporučení od vás. Keď se sakra tohle, můj bože, tohle fakt nikde nevidíš než na TikToku, že? Cibule oblená do Nutelly, posypaná tuhle těma dobrýma actually věcma. Že co děláš? Jsem jenom na TikToku, na třech účtech je na TikToku. Že šťastnýho Valentína, candy apple, můžu to sníst. Ok, tohle je good, prostě to snědla celý, ok, šťastnýho Valentína. Wow. Dělá prank na svého bráku, že jí kamarádka se vloupá a začne jí vloupat do toho baraku, začne jí škrtit. Co by se mohlo pokazit, no tak to opravdu netuším, pojďme se na to podívat společně. OK. Co to má za masku? Co to je za video? To je úplně normální reakce. Co na tom bylo tak skvělýho? Oblíbená disciplína páru. Co by se mohlo pokazit? To teda není prank, ale... Kamo, je furt to ještě trendy, nebo už je starý trend? To je hrozná věc, fakt. Okay. Potřebuji cenzuru. Co je tohle za prank? Týpci prostě skáčou a ty holky ho zkouší podkopnout. Musíme to vysvětlit, to se dělá normálně. Že neměl jsem poslouchat svoji sestru, když řekla, že to zvládneš, ok? Skoro to zvládnu. Co to je za trik tohle? Že neuvěříte, co jsem teďko právě chytil. Wait. Že počkej, kde to je? Kam to šlo? No. Where is it? Kam to šlo? No. Nějaký jumpscare, že? Je 5 ráno. Žádný jumpscare, prosím. No. Where is it? Okay. Fake or not. Další. TikTok pranky, které zašly moc daleko. Let's go. Jako už nás tu na kontentu. All over my face. You think I'm stupid? Myslíš si, že jsem hloupá? You think I'm stupid, man? No way. Já mám asi špatný humor, jako smysl pro humor, ale tohle to mi přijde nejvtipnější kousek zatím možná, až teda na tohle tady v záchodě. Kde jsi tam vzal tolik holek? Ten týpek žije jenom se mýma holkama. Už 3 tam byly, 4 tam byla, 5, tam byla ještě 6 vidět. Týpek si žije. Našel jsem auto svého kamaráda. Tak jsem si řekl, že ho vystraším a vlezl jsem dozadu se schovat. Jako horší nápad jsem v životě neviděl. A týpek zjistil, že to bylo špatný auto. Pěkně, moc pěkně. Je tady toho hodně. Strašně toho vypadá fake, potřebuju nějaký doporučení. Poslední video do toho videa. Prank na přítelkyni, pozor. Nejstarší trik takzvaně v knížce, jak se říká anglicky. Určitě pod tím je mince. A tohle je tak 2 roky starý prank, to si mě pamatuju, že jsem ještě natáčel něco takového. Už ještě než jsem měl nějakou tu velkou pauzu. Já řekni mi, co tam je napsáno vevnitř. Tam není mince, to je evoluce. TikTok evoluce toho starého pranku. Na nějakým papírku nebo něco. Takže přestaň. Že co? Nejsem hloupá. Že zůstaň tam stát. Ona to udělá? Ha? Můžeš to i zavřít, jestli chceš. Ha? O co jde? Okej. To je tak hloupý smysl pro humor, až je to vtivný pro mě. Dobrý upgrade toho pranku. Ale já říkám ti, že 9 z 10 přítelkyní by to neocenilo. Bohužel, jsem si jistý. Tohle tím to můžeme završit. Dnešní reakce na TikTok pranky, který zašly až moc daleko, jsem si
užil. Jsem zmatený velice, ale užil jsem si to. Takže pokud i vy a chtěli byste něco, abych víc prozkoumal ten svět, já jsem to absolutně nový v tomto světě, takže já se omlouvám za to, že jsem nepochopil nějaký věci a tohleto a že možná jsem něčem něco neviděl. Sorry, ale užil jsem si to, doufám, že i vy. Zasmál jsem si nad některýma, některý jsem viděl, jsou fake, takže potřebuji od vás nějaké doporučení do komentářů nebo na Instagram nebo kamkoliv. Co je jako cool na TikToku, co bychom se mohli podívat, co byste rádi viděli, lajkujte to navzájem v komentářích, ať vím, nahazím vám tam srdíčko, pokusím se o to. Každopádně, pokud se vám toto video líbilo a chtěli byste jakýkoliv pokračování a já vám jedno, jaký to bude, mám vybrat něco sám. Můžete bude stnout like, budu moc rád, pokud to bude 1000 lajků, budu vědět, že máte zájem o pokračování nějakých TikTok videí, reakcí na ně. Já běžím spát asi brzy, bude 6 ráno. Pokud se chtěli víc videí, aby vám neutekl tady videa, můžete stnout like, mimo že to, teda mimo like už jsem říkal, odběr na ten kanál, aby vám nic neuteklo, plás tlačítko odebírat, budu zrát, tak teď můžete video sdílet vašim kamarádům, kamarádkám, všem, co vám taky posílají TikTok videa random a tak, můžete jim poslat to velký TikTok video na oplátku. Já ještě moc krát děkuju, že jste sdílel na to video, to fakt, že jste užili, já jsem to velice užil ještě jednou, už to protahuju, je pozdě, já vím. Takže ještě jednou díky, a já se vás budu těšit u dalšího videa za pár dní, kdo ví u jakýho, opět nějakého reakčního, budu se vás těšit ještě jednou. Konec a na sklep.